5, 4, 3, 2, 1, 1, 100, horizont půl, 50, pravá 1, do levý 3 minus, a 60, pravá 1 na horizont, 50, levá 1, 40, pravá 3 dlouhá, váže horizont půl, 50, pravá 2, 80, retarder zleva. Tady bude schovaný. A 80, horizont, 40, retarder zprava. A tady je retarder zleva vytažený, tady pravá 7 na vítězdu. Doprava 31, doleva 3, 50, horizont půl 60, levá 3, 50, retarder zprava. Váže pravá 1, 80, levá 3, váže horizont pravá 1, 40, pravá 3 háže, 50, levá 113, váže pravá 3 mínus, do levý 1, 80, horizont levá 3, 50, pravá 1, 50, pravá 4, váže levá 2, 60, pravá 2 mínus, váže levá 1, dlouhá, dlouhá, do horizont půl, levá 1, váže pravá 1, dlouhá, do retardér vytažený vpravo. A 60, pravá 1, 40, levá 4, pravá 4 a levá 7 za ostrůvek. To je ta zastávka. Tak a vohni to za něj. Výborně. Pravá 3 na výjezd, do levá 1, 80, horizont půl, 80, levá 2, 50, levá 4 mínus a bude 100. Pravá 34 most a 120, levá 3 a 50, horizont levá 2 a 150, levá 3 a 100, pravá 1. Opakuj! Pravá 1, 100, retarder zprava. Tady. Mně vypadl mikrofon, víš? Tady ten... 100. Pravá 3 dlouhá. Váže levá 3. A 70. Horizont pravá 1, 120. Pozor, pravá 7, klouže odboč. Pravá 7, klouže odboč. Pravá. 50 horizont, váže levá 2 dlouhá a 100, pravá 1 a 100, cíl pravá 2 a 70, levá 3 dlouhá